Čau lidi, když nám takhle pěkně Babiš donášel jako agent bolševikům na své známí a spolupracovníky a podobně, tak se o nich něco povíme, povíme si o jejich historii, hele. Bylo, nebylo. Psal se rok 1914 a my jako Rakousko-Uhersko jsme zaútočili na Srbsko. Spolu s Německem. A Rusko se Srbska v rámci obrany smlouvy zastalo a pomohlo mu. A sobě do hrobu. Uplynul nějaký čas a psal se rok 1917. Ještě stále byla válka, my ji prohrávali, nedařilo se nám, a tak, aby jsme si ulehčili na východní frontě, tak jsme jim do Ruska šupli Lenina. Lenin tam přijel, trošku se tam sednotil ty bolševiky, car mezi tím abdikoval, už se mu tam začalo trošku rozpadat, nedařilo se mu, že jo, už před válkou jsem viděl reformy a podobně, že jo, to nic nebylo, místo toho se začal válčit, takže prostě lid byl nasranej, že jo. Jo, je tady jistá podoba. NATO a carský Rusko. Carský Rusko pomohlo a rozpadlo se. NATO pomohlo a rozpadá se. A země NATO se uvnitř taky pomalučku rozpadají. Ale to zase dřelí to Rusko hodně, no. To jsou ty dezinformace. Lidi údajně přestávají věřit tomu, že vůbec Rusko tady dezinformuje. Chápete to? Chápete to? Takže, stal se rok 1917, car abdikoval, předal vládu úřednické vládě, která měla dovést Rusko do demokratických voleb. Car měl navíc na vybranou, buď zůstane v Rusku, což mu nedoporučovali, anebo odjede někam do prdele, jo. On se nějak nemohl rozhodnout, furt zůstával v Rusku, že jo. A mezi tím ten Lenin, kterýho jsme jim tam poslali, rozpoutal občanskou válku. Rus zabíjel Rusa. Brat zabíjel brata, Slovan, Slovana. A takhle ty bolševici, jejíž následovníci, tam jsou doteďka, se ujali té moci v Rusku. Naši československý legionáři se tam postavili za cara a bojovali za cara. Snažili se k němu dostat, ale nedostali. Bohužel pozdě. Zabili ho i s celou rodinou. Takový jsou bolševici, takový je to dnešní Rusko. Jasný, taky se snažili dostat do prdele domů ty legionáři, že jo, ale tak po cestě bojovali prostě, že jo, no. Co jim zbývalo? Pak přišlo meziválečné období. Co získali krvavě, tak to začalo rozprodávat, že jo. Vzbuzujeme snad dojem, že ty peníze potřebujeme hned? Ano. No tak pánové, vyložme karty na stůl. Ruští pověřenci se snaží v New Yorku prodat 15 Rembrandtů. Další v Londýně zastavují ropná pole v Baku. Potřebujete peníze rychle. Myslím, že má nabídka je příznivá a nijak nezneužívá vaši situaci. Jen chvilku. Prostě bolševici jsou něco jako loupežníci z Dědy Mráze. Jak se to jmenuje? Mrazík. Jo? Jak jsou tam ty loupežníci? Mám pocit, že tam jsou, že jo?
Tak to je bolševik, to jsou bolševici. Ale jako všechno soukromé vlastnictví byly skonfiskovány státem. Co? Čestné slovo, že ta konfiskace byla legální. No ano. Právě. Občanskou válku se ujali moci, pak co nakradli, tak začali rozprodávat, jezdili po světě a prodávali, co se dalo, šperky, zlato, toto, tamto, drahý kamení. Věřil bych tomu, že prodávali sedačky a nábytek, ty vole. Protože neměli peníze, že jo? Inteligenci... Snad 40 tisíc carských důstojníků. Takže potom, když tady jste houpežníci, respektive ten jejich vůdce, který se ujal toho vůdcování tačíček masový vrah Stalin, tak se naporcovali Evropu s Hitlerem ještě předtím, než ji dobili. Stalin zacítil příležitost a chytnul si ji. Bohužel jeho chábr Hitler ho zradil a zaútočil rovnou i na něj. Jo, to byl jenom kamufláž. Rusko to sežralo, no. Tak taky inteligenci vybili, že jo, tak to se dalo čekat. Takhle to mezi zlodějema, lupičima a úplnýkama bývá. Baba si přiletěla. Kár, kár. To je ale krasavice. Lesní panovníci, lupiči a loupežníci, teď můžete přilepšit si. A jak? V zlatě 100 dukátů, stříbra 4 vědra a měďáků. Kolik chcete, když svou práci provedete? Tak, aby se vůbec mohli proti svýmu komplicovi bránit, tak jim Amerika dodala tolik věcí, ale to tady ani nebudu jmenovat, to nemá smysl, ale toho bylo tolik. Elektrárny jim tam postavila, všechno jim tam postavili, přehrady, ty vole, boty jim dodali, jídlo jim dodali, náboje, vole, všechno, ty vole. Aby se vůbec uspěl čím bránit, ty vole. Teď do toho, že ho si vyvražili všechny své nejlepší důstojníky, takže měli samý hovna, hlavně, že to bylo loajální, vole, komunistům, vole, režimu, bolševikům, vole. Stalinovi, tatíčkovi. Ten by to stejně přidil a likvidoval taky, jak se mu to hodilo, že jo. Protože se bál, jako Putin se bojí. Blížil se konec války a milí bolševici už zase plánovali dobývání. Protože oni to jinak neumějí, oni potřebují krást. Využili lid, využili situace a krvavě převratem si ten stát získali. Vzali. Pak rozkradli, rozprodali to, co získali. Pak byla zase válka, pak zase něco dostali. A jak se blížil konec války, tak už zase přemýšleli, jak by něco ukradli. Jo, takže už si připravovali ten východní blok té Evropy. 47. u nás, 48. Co? Takže vlastně se zabrali celý východní blok Evropy, vyrabovali východní Německo a z toho žili. Z toho měli. My jsme tady všechno měli. Tady ukradli tolik fabrik, statků, všeho a z toho všeho profitovali. Protože oni to nějak neumějí, oni Rusáci. Se o sebe neumějí sami postarat. Rusáci to neumějí vybudovat. Rusáci to musí nakrást, dostat, nebo jinak hnusně podvodně získat. Tak to prostě je a jinak to nebude. Prostě tak je to přes 100 let. Co tady melou lidi, vole, že postavili toto, tamto, vyrobili, co jsme všechno měli, ty vole. Ale taky co všechno ukradli, ty vole. A hovno do toho investovali, vole. Jo, pak něco museli vybudovat. To je jasný, že musí vybudovat Nuselský most. To je jasný, že musí budovat elektrárny, vole. Protože oni nás tady měli jako fabriku pro sebe. A teď, když máš fabriku, tak co děláš, když máš firmu? Investuješ do ní, že jo, vole. Potřebuješ víc elektriky, aby si mohl mít, vole, víc linek, vole, že jo. Rozrůstají se ti zaměstnanci, že jo, to jsou jako tady lidi, že jo. Tak pro ně potřebuješ tu elektriku, potřebuješ pro ně vodu, potřebuješ pro ně žrádlo, že jo, vole. Tak něco musíš budovat, vole. A furt to zůstává u toho, že oni žili z nás. Oni se nemuseli tolik snažit. A věděli o tom, že oni jsou ty nahoře a my v ostatní země jsme ty pod nima. Jo, takže prostě i ta mentalita, že jo, jo? Prostě, že Rusáci jsou kundy, ty vole. Neumějí se chovat, vole. Osobní zkušenosti, vole, při prodejích, vole. Zívejška. Jo, to je ta mentalita jejich, vole. Jsou nadřazený, přijdu si nadřazený.
Jo, přijdu si, že oni nemusí tolik se snažit, protože se snaží ty ostatní. Na ně. Pak přišel 89. Jo, už to prostě nešlo, už to moc dlouho bopnalo. Jo, tak to prostě muselo jednou splasknout. Tak to splasklo. 89. to trošku splasklo. Potřebovali se odtučnit, ale protože tam je pořád ta stejná vláda, ty bolševici, jenom to jsou prostě jejich nástupci další a další, tak oni neumějí jinak přemýšlet. Oni zase přemýšlej, co by ukradli. Jim se rozpadá sever, ta jim celý permafrost, propadají se jim tam, vole, milionový města, vole, propadají se jim tam sídliště, propadají se jim tam továrny, fabriky, ty vole. A oni to maximálně něčím zadápatujou a seru na to, ty vole, protože oni na to nemají. A potřebují někde získávat finance, někde potřebují něco nakrást. Jo, takže oni chtějí prostě zase zpátky to, co měli, že jo. Začali Ukrajinou a mají v plánu pokračovat, postupovat dál. Takže my tady máme ty peníze, oni tam ty peníze nemají. Oni to neumějí, oni se neumějí postarat sami o sebe. Jo, takže prostě smysl bolševismu je krást. Smysl bolševismu je imperialismus. Takže to je stručná historie ruská. Čus. Слава нашим доблестным вооруженным силам! За Россию! За победу! Ура! Красавица! Лесні пановниці, лупичі, а лопежниці, теть можете прилепшити.